Dámy a pánové, naším prvním hostem je pan Adam Plachetka. Pan Adam Plachetka, nová hvězda našeho operního nebe. Říkám našeho, ale vy přitom zpíváte ve Vídni, že jo? Převážně. Převážně. Ale jak jsem se někde dočet, tak ona celá vlastně ten skok v té kariéře byl daný tím záskokem? Úplně bych to tak nedefinoval. Tak musel jste tam být. Vlastně to mohl být více skok do toho mediálního světa. No. A ještě mi to vysvětlete, ten záskok. V té opeře tam to bývá důležitý. Tam je vždycky jeden nacvičený, že jo? Na tu hlavní roli, nebo na ty hlavní party? Na ty role, vlastně na všechny. Na všechny? Jeden? Ano. Normálně většinou to tak funguje. U nás většinou ještě funguje ten repertoárový systém, že máte tři obsazení na vlastně každou roli a sejde se to podle toho, jak zrovna jsou sestaveny hrací plány. V zahraničí většinou už se zkouší na nějakou konkrétní sérii 3 až 6 představení, řekněme, za sebou v kuse. Aha. A na to zkouší jedno konkrétní obsazení. A buď teda už v tom, když to je většinou ansámblový dům, tak jsou nějaký kavři připravení z ansámblu. To je to, co jsem byl já. Vlastně já jsem tu inscenaci už kavroval od premiéry. Aha. Takže s tou rolí, tu už jsem předtím zpíval hodněkrát a byl jsem zároveň obeznámen s tou inscenací, protože jsem ji v jiný roli premiéroval. No ale řekněte mi, jak zkoušíte, tak vy tam zkoušíte svoji roli a k tomu ještě kavrujete další 4. Přesně tak. Že vlastně když... A jak se to naučíte všechno? Musíte. Musíte, jo. No ono se to zjistí, až když to pak jdete kavrovat, jak to umíte, ne? Přesně tak. No, a že vylezete a mi řeknou, jak to nekavruje, čověč. Nebo nejde mu to. No, tak to by se stávat nemělo. Je pravda, že tohle to bylo ještě nádhera, protože ten host odřekl pár dní před tím představením prvním a odřekl vlastně celou tu sérii. Aha. Takže já jsem ještě mohl pár dní zkoušet s ostatními. Zároveň už jsem při té premiérové sérii zkoušel sám, takže jsem věděl, o co jde horší. A vy jste zpíval Don Giovanniho nebo co? Ano. Že jo? Tak to je docela slušný kovrování. No ale jak jste se dostal do Vídně, tak to je přední evropský operní dům, že jo? To byla dlouhá cesta. Jo. Vlastně prvopočátek bych viděl v inscenaci Týta v Národním divadle, kterou režírovali manželé Hermanovi a kteří pozvali svoji známou šéfovou castingu ze Salzburského festivalu na premiéru, kterou já teda jsem nespíval, ale domluvila mi předspívání u ní před tím představením, než začalo. No a na základě toho předspívání oni mě pozvali na další a předspívání. A předspívání, že vy přijdete k ní domů a zaspíváte? No, většinou spíš na zkušebně. Doma by to bylo jednodušší asi. Ne, to se si nepředstavil, jak se předspívává. Normálně na zkušebně ideálně na jevišti. Ve většině domů, tím, že to jeviště, ten jevištní čas není na rozdávání, tak často se předspívávají třeba na sborovém sále nebo na orchestrálním sále. Tam vy si přinesete třeba 5 árií, oni si vás nechají vybrat, čím chcete začít a když je zajímá ještě třeba nějaká jiná stránka toho hlasu nebo jiný repertoár, tak si sami řeknou potom už o další árii, co chtějí slyšet. A vy jste jí předspívali, to zaujalo? Tak mě pozvala právě na další předspívání do Salzburku, aby mě slyšela přímo na tom jevišti, aby věděla, jak si to představit v tom prostoru. A tím začala moje spolupráce se Salzburským festivalem, kam jsem pak jezdil 5 let v kuse. Kde jsem se následně seznámil s tou svojí zahraniční agenturou, se kterou potom se rozjel ten kolotoč předzpívání i v dalších zase divadlech. No a teďko teda Vídeň, tak to je ohromný, že jo? I když tam je to trošku jiný systém, zase oni, ty operní domy mají každý takový svůj specifický způsob, ne v rámci toho repertoáru a obsazování. Jako Vídeň a Metropolitní je asi rozdíl. My jsme hektičtější. My, jako Vídeň. Jako Vídeň, jo, protože... se považujete za Vídeňáka. No tak sem patřím tam k jmenově. Ano, tak, ano. Metropolitní hraje, a teďka nechci kecat, ale řádově mezi 25-30 tituly za rok. Aha. Jako různými operami. Ano. My hrajeme 50. 50?
takže vlastně, když si vezmete, že během 10 měsíců vystřídáte 50 různých titulů. A k tomu ještě to kabrování. A k tomu ještě tohle. Že můžete kabrovat 200 lidí, třeba 200 rolí. No to ne, ale první sezónu jsem se musel naučit asi 18 rolí. 18 rolí, to by mi zpívalo i v hlavě. Podívte. Jo. No, ale vy teďko prej už taky se nějak chystáte do světa, jo? Že už tam nebudete celý rok ano, ve Vídni? Už je to taková, nechci říkat rozvolněná, pořád to vidím jako svůj umělecký domov, ale zároveň, abych získával kontakty na dalších jevištích, tak jsme se domluvili na takové spolupráci, která vlastně mi umožní zůstat členem ansámblu, ale přitom jenom nějakou dobu a jindy si můžu domlouvat hostovací smlouvy. A kde budete hostovat? Už máte něco? Jo, pár kousků by bylo. Je to rozmanité. Já jsem rád, že se mi daří držet teď vlastně z té velké čtyřky, co se říká, že je metropolitní Vídeň, Londýn a Skála. Skála. Tak Vídeň, Londýn mám za sebou, teď do Skály se chystám v červnu a no, do metropolitní příští rok, takže... A ta Skála, tam je to nějaký ostrý, ne? Tam oni házejí rajčata nebo co, když se jim nezdá... Znám to jenom z doslechu, já... Tam se blížíte na ten tón, na to tříčárkovice a oni už... Já naštěstí ne, ale já hlavně spatřu... Oni to berou, že jste v 16 v podstatě, no, a že byste měl dát gól. Přesně tak a... Ale zároveň, když jste v té pozici, no, tak byste tak ten gol sakra měl dát. Měl dát, no, bylo by takže, to dobrý. Takže jako s tím se počítá, určitě ten tlak tam nějaký je, já si ho úplně nedovedu představit, ale svoji sílu vidím v tom, že tam nejdu s italským autorem, ale s Mozartem. Jo, oni jsou mistři na italský autory. Takže to není tak jako to umí jenom Italové, do vlastní brány. No. Prosím vás, ale vaše paní taky je pěvkyně, že jo? To by souhlasilo. No ne, to musí zvláštní, třeba to se doma rozespíváváte oba? Ano, jo. Ale tak ono to není tak až časově náročný, protože přece jenom to rozespívání jako takový, když je člověk v provozu, když ten hlas funguje každý den, tak to je záležitost no 15-20 minut. Hlas funguje každý den, to máme všichni, ne, zhruba. No, jako, no. Tak nikdy nepromluvíte, těch moc není v roce, ale... No, tak ale vy se rozespíváte ráno? Jak kdy. Teda, když to záleží na tom, jestli je zkouška, nebo jestli až večer představení, tak se budu rozespívávat později, čili třeba kolem večer, poledne, třeba kolem poledne. No dobře, ale do té doby mluvíte normálně. Jo, jo, jo. Jo. Paní taky. Ano. To a se pak... tak stává. No, je to v některých domácnostech výjimečný, tak no, ale... Dobře, ale mluvíte a najednou jeden začne se rozespívávat. Z ničeho nic. Z ničeho. Co máte, že jo? A ten druhý čtvrtkila brambor, ne, dva květáky. No. A ten druhý ví, on se rozespívává, no, za chvíli už to. Pardon, no, můžete mi jenom naznačit začátek takového rozespívávání? Je vždycky třeba mo. Takhle, no, tak to já dělám taky. Vejš bych začínal, teď jsem línej. Vlastně od střední polohy, strašně jednoduché cvičení, většinou v relativně malých intervalech, jenom na to, aby právě ten hlas se trošku probudil, aby se posadil tak, jak má. Já někdy začínám ve vyšších polohách. A tak, no, dobře, to ale můžu jen závidět. No, dobře, no tak ale já to pak večer na nic nepotřebuju, takže to je výhoda. Ale vy, když se třeba začnete rozespívávat trošku takhle a paní má taky večer představení, no, tak taky nerušíte se navzájem, nebo jak to doma děláte? Tak zavřeme dveře, každý, jedny, dvoje až troje. A každý se rozespívává? No, anebo se prostřídáme, že třeba jako se ona rozespívá první a potom a tak. Abyste byli večer oba rozespívat. Přesně tak. A třeba jak je to s hádkou, je to nahlas dobrý? Je to i potichu, je to dobrý. Ne, tak nahlas... Těžko říct. My se nehádáme asi. Nebo se hádáme. Si nemůžete jako vzpomenout, jo? A teď ne, my už ona jsme se dlouho nehádali. Tady, promiňte. Dál, prosím, my už jsme se dlouho nehádali. Teď. Ne, ale, já tak... už jsem pochopil svoji pozici. Jo. A jakou máte, že se ptám pozici? Krásnou. Jo? Ne, já si myslím, že máme hezký vztah, že se navzájem podporujeme a že já teda minimálně nemám pocit, že bychom si... Tady to je jasný, že vám to klape. No, nicméně, my jsme vás poprosili a kvůli tomu jsme tady připravili piano, jestli byste nám tady nezaspíval? Asi ne. No, máme tady... Tak budeme muset. Ne, ale
teďko jsem se chtěl zeptat, bude to s panem Lukášem Klánským, ten vás bude doprovázet, a kdybyste řekl, co nám tedy zaspíváte, co nám bude ctí, že nám zaspíváte? No, zaspíváme, zahrajeme. Zaspíváme, zahrajeme z toho Dona Giovanniho, o kterém byla řeč, takzvanou šampaňskou árii. Jo, tak se budeme těšit. Adam Plachetka. Il vino calda la testa, una gran festa fa preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, tegan quella cerca menar, tegan quella cerca menar, cerca menar, cerca menar. Senza un ordine l'arza sia, chi il minuetto, chi la follia, chi la le manda fare ballar, chi il minuetto fare ballar, chi la follia fare ballar, chi la le manda fare ballar. Ed io frattanto dall'altro canto, con questa e quella va amoreggiar, va amoreggiar, va amoreggiar. Alle melissa domattina d'una regina deve aumentar, alle melissa d'una regina deve aumentar. Se trovi in piazza qualche ragazza, dica con quella cerca menar. Alle melissa domattina d'una regina deve aumentar, senza che un ordine l'arza sia, chi il minuetto, chi la follia, chi la le manda fare balar. Alle melissa domattina d'una regina deve aumentar, d'una regina deve aumentar, d'una regina deve aumentar, devi aumentar, devi aumentar, devi, devi aumentar. Zvyklý sopery, tam pak hned chodí s kytkama, že jo? No, tak co se rád dělá? Tak já vám pak dám, já tam mám jednu růži starší. Tak.